Tak já jsem si pro nějaké povídání připravil tady něco z veršů, který zánlivě jsou tak jako úplně tady vložený v té 10. kapitole, protože jako s tím tématem nesouvisejí. Úplný závěr 10. kapitoly říká, chtěli ho opět zatknout, od 39. verše Jana. Chtěli ho tedy opět zatknout, ale unikl jim z rukou. Vrátil se zpátky za Jordán na místo, kde křtil dříve Jan a zůstal tam. A tohle jsou ty verše, které mě zaujaly. Přicházelo tam za ním mnoho lidí. Říkali, Jan sice neudělal žádný zázrak, ale všechno, co řekl o tomhle muži, byla pravda. A mnozí tam v něho uvěřili. Jednak je to teda spíš pak pro zajímavost taková jediná zmínka o tom, že ten Jan, teda, ač to byl člověk, za kterým teda táhlo, myslím si, že obrovské množství lidí z Izraele, tak vlastně za ním netáhli, protože by byl jako vykonavatel zázraků. A Ježíš vlastně přišel a myslím si, že za ním hodně táhli lidi, protože dělal zázraky. Mně to připomnělo tyhle verše, jeden rozhovor, co jsem když jsem měl s Tomášem, když jsem mu líčil jsem mu nějakou ženu a říkal jsem, no, ona pořád chce ty zázraky a furt jezdí na nějaké místa, kde by byly nějaké jako zázračné věci a on říká, no to je proto, že nemá víru. Já jsem tak jako chvilku jako zíral, jako jestli mu tak vystřelil hned od pasu rychle. Jsem si říkal, jestli jako je to pravda nebo ne. A pak jsme se i o tom bavili a jsem právě nad tím hodně přemýšlel, že vlastně vidět zázraky a mít víru, to vůbec jako není souvislý. No prostě je to úplně, to není víra, to je prostě, já to vidím, že já nepotřebuji prostě to, že vidím vás, tak říkat, že ve vás věřím, že jo. Věřit ve vás znamená úplně něco jiného, že jo. To bychom museli k tomu něco ještě říct dalšího. A mě to právě zaujalo na tom, že prostě tady je ten naprostý rozdíl a že vlastně ty lidi v tuhle chvíli neuvěřili proto, že by ten Ježíš byl zázračný. To takové jako jedno místečko, jinak tam za ním fakt táhli ty lidi a často si říkali, no to je prostě, to slovo má moc a různě, ale tady je vidět, že mnozí v něho uvěřili, protože ten Jan o něm říkal nějaké věci. A uvěřili je přesně to slovo. Jo. Já mám rád takovou tu, možná trochu krkolomnou, ale krkolomný jako překlad z Židům, myslím, že to je 11. kapitola, abych nekecal, ale kde vlastně Pavel definuje víru apoštol a říká, že víra je jisté očekávání věcí, na něž je naděje a zřejmý projev o skutečnostech, ačkoliv je nelze spatřit. Prostě mít víru je úplně kvalitativně jiný rozdíl, než že věřím, že něco vidím. Myslím si, že jak žijeme v takové té době těch, řeknu, fake news, jak jsem mu říkal, různých těch dezinformací, já nevím čeho všeho, tak mně připadá, že tady hodně lidí uplatňují vlastně víru bez toho, že by měla tyhle ty přídomky. Je to jisté očekávání věcí, na něž je naděje, ale zřejmý projev o skutečnostech tam většinou postrádám. To znamená prostě věřit, ale vlastně je to víra a to je úplně děsivý a to si myslím, že když já věřím něco, že věřit můžu vlastně v cokoliv, protože na něco, jakože je naděje, že se něco může stát, to se může stát jako cokoliv vlastně. Můžu věřit téměř v cokoliv. Pokud samozřejmě nevěřím, že já nevím, tady třeba přistane tank prostě, nebo já nevím, prostě úplná blbost, ale zřejmě projev o skutečnosti. To znamená, že já přemýšlím nad tím, čemu věřím, že to není úplně jako prostě věřící je prostě v podstatě vymaštěný debil, který prostě jako jenom jako něco věří. Ne, prostě ten mozek je k té víře naprosto důležitý. A zároveň i takový ten hebraismus je, že když je někdo věřící, tak není věřící, že to je jako charakter osoby, že vlastně není důvěřivý, ale jak prostě projevuje víru. Ta víra je nějakým způsobem jakoby začleněna jako charakter. Takže když v něj uvěřili, tak je to jako kdyby oni přijali nějaký jako charakter. Tak u nich to bylo jasný, že jestliže v něj uvěřili, tak vlastně aspoň na tu krátkou chvíli věřili, že Ježíš je Mesiáš a skutečně, když Jan o něm řekl tohle, tak to je pravda. Pak sice dělal věci, které se jim nehodily, tak v něj třeba zase už neuvěřili. Jo. Ale to je jako moment,
kdy já musím do té své víry taky pustit mozek. A mě to zároveň vlastně, jak jsme se bavili o té ženě, že s tím Tomášem, tak tam bylo vidět, že vlastně ona touží vidět ty zázraky, ale ten mozek tam jako úplně přítomný jako není. Protože vlastně člověk prostě chce jenom to. Mimochodem, vybavuje se mi, čtu teď nádhernou knížku od C.S. Lewise, 4 lásky se to myslím, že jmenuje. Teď je to o lásce, ale 4 lásky myslím, že se to jmenuje. A on tam říká, jako by teď odskakuju od tématu, ale pochopíte, kde to chci vztáhnout. Říká, že mluví tam o lásce v různých jako momentech, až se dostane k erotu, jako erotický lásce. A říká, často si představujeme, že když řekneme, že muž chodí po městě a hledá ženu, rozumíte, ženu jako ale ne manželku, takže vlastně chce tu ženu, říká, ale to jako vůbec s ženou nesouvisí. Čistě jenom díky okolnostem, říká Lewis, jak je velmi chytrý, říká, ta žena souvisí s tím, co hledá. Ale on říká to. A to je vlastně ten prožitek, že jo? Teda on hledá jenom to. A to se může stát člověku i v manželství. Že sice má tu manželku, ale hledá najednou to. A já si myslím, že když se vrátím do té víry, že vy jako v té víře je to zase nějaký charakter důvěry v to, kdo je Bůh, co Ježíš přináší. Má to celou škálu věcí a vy najednou vám zůstane jenom to. Taky máte tu manželku rádi, že jo? Je hezká, ale můžete chtít jenom to. Nebo třeba tu ženu se jí dvoříte, ale pak... A on tam říká zajímavou větu, říká, pozná se to podle toho, že říká, vykouřenou krabičku od cigaret si taky nenecháte. To je úplně to jako brutálně řečeno. Ten člověk jako opravdu je breskně chytrej, ale a to je s tou vírou. Když vy vlastně hledáte jenom ten zázrak v té víře, tak to je to. To je jako kdybyste hledali ve vztahu jenom sex. No a tu vykouřenou krabičku si prostě nenecháte. Takže vy potřebujete další krabičku. Dobře, můžete se stejnou ženou si pořídit teda ten samý prožitek, jak on říká, s ní to souvisí čistě jenom okolnostně, ale vlastně vy si pořizujete to. A jestliže já od Boha chci něco, mám představu, takže vlastně já chci šokující věci, já chci zázrak, že jo? Jak to říká, myslím, že apoštol Pavel říká, Židi hledají zázraky a ty Řekové moudrost, což je tak přesně, my jsme ty Řekové, my hledáme ještě navíc moudrost. Dneska zázrakem už by nás nikdo nevopil. Řekli, že to se jenom zdálo, to byla taková fikce, ale najednou je tady ta víra, která ale není pitomá. To není prostě pitomá věc. To je věc, která souvisí úplně s celým člověkem. A třeba Bible používá výrazy jako tělo, duše, duch. Já si myslím, že to je prostě, že všechny tyhle věci dohromady tvoří ten souhrn. To není, že ve mně je nesmrtelná duše, duch se ode mě takhle odpojuje, pak mám tělo. Ano, jsou to různé věci, ale dohromady já tady žiju v tomhle. To znamená, to tělo nebudu mít rád, protože prostě to tělo mě tady váže k zemi a ono je takový tělesný. Ale můj duch může být stejně zblblý jako mý tělo. Moje srdce může být stejně zblblý jako můj duch, ale můj mozek může být chytrý, ale můj mozek může být blbej. Ale tyhle věci dohromady, jako kdyby to bylo x kontrolorů, jak to zpívá v ten Bibelkoní, že 4 ty hlídači, policajtů 5, ano, to je výborný. 5 policajtů to hlídá, že jo? A taky vlastně to celé je o tom, že mu chybí to. A to je nakonec ten, co ruší všechny ty policajty, tedy Bůh, ale to jsem trošku odbočil. Ale chci říct, že jako kdyby to byla taková jako grupa něčeho ve mně, co mě vlastně hlídá. A já nemůžu prostě to vypojit. A ta víra, ta přitom tyhle věci nevypojuje vůbec. Víra mě nemůže, nebo neměla by mě vést tomu, že bych najednou se cítil v tom těle blbě. Nebo že prostě si řeknu, jako, už bych ten mozek neměl používat, já přece věřím, že jo. Prostě mozek tady s ním nemá co dělat, že jo? Víra není rozumová věc. No jako není, ale je, že jo, tak jako vy to, ale upřímně řečeno, vy to umíte vypínat, já teda ne. Stejně jako si člověk neuvědomí, když hledá to, myslí si, že vypnul, že jo, nebo že je správný, že
se oženil, že? Tak teď už to může přece, je to jeho žena, že? Ne, ale mě to až zděsilo, jak opravdu on to řekl brutálně, že najednou hledáte to a vy si říkáte, je to Bůh, hledám zázrak, to přece s Bohem souvisí, to je duchovní věc. Jdu na nějaký session, tam se dostanu do nějakého stavu, to bude prostě paráda. Jako, vlastně hledám, ale já chci jenom to. Jako proč to potřebuju? Protože jako blažičko? Jo? Ne. Ale přitom to přináší jako člověku radost, uspokojení. Je to příjemný prostě vidět projevy boží moci. A přitom člověk jako může vidět, když se tady teda u toho vašeho okna jako vždycky si říkám, lidi se tak snaží likvidovat přírodu, a když se člověk podívá ven, tak si říká, ty vado, fakt jim to nejde, jako, nebo ne jim, nám to nejde, že to je neuvěřitelné, že pořád všude jako je ve všem obsažená ta neuvěřitelná boží tvůrčí síla a pro mě to je zázračný od jednoho vypučení listu. Nepotřebuju nutně, aby se roztáhlo nebe a zařářil paprsek, který se dotkne mojí lebky a mně se tam něco rozjasní. Ale jsou okamžiky, kdy teda to nevypadá takhle, ale kdy se mi taky občas rozjasní. A vím, že to je zázrak, ale přesto jako je to vlastně někdy úplně obyčejný. A tak jako třeba nevím, proč raší list, trošku něco, nějaký rozumím světlo, nějaký něco bych o tom dokázal možná i povídat a možná byste si mysleli, že vypmluvím rozumně, ale nevím nic. Ale prostě vím, že ty věci fungují, věřím, že na jaře vyrazí list, tak to je prostě pro mě víra. Já jsem loni viděl vyrazit listy, viděl jsem třešně uzrát, takže když mi někdo řekl, že na třešně budou třešně, tak já tomu věřím, jakože budou, protože já jsem to viděl. Přestože na jaře vidím holej strom, někdo by řekl, na to potřebuješ fakt víru, jo. No možná někdo, nějaký cizinec, co nikdy neviděl třešení, by na to víru potřeboval. Já ne, já jsem to viděl, ale zároveň prostě, protože jsem některé věci viděl, tak nesmím ztratit ze zřetele, že teda ten Bůh opravdu je a že jistě můžu očekávat věci, na které je naděje a zároveň, protože jsem taky viděl jsem zřejmý projevy toho, že ty skutečnosti se můžou stát. A tak by to přišlo takový jako milý, ta věta taková jako obyčejná. Je to takový jakoby kontrast. Ježíš zázraky a víme, že ty zázraky, když to jednoduším, zázraky nepomohly k tomu, aby se Izrael obrátil. Izrael vlastně nic. Jako nakonec na kříž a ty, co neříkali na kříž, tak ty se někde zahrabali, nejradši schovali. Takže jakoby ty zázraky prostě neobrátily ty lidi, ale pak je obrátila víra. Najednou, kdy je to osobní, protože zázrak je jako něco, ještě řeknu, je to něco mimo mě, já na to jako koukám. Já to nemusím do svého života uplatnit. Tak mně přijde krásný, že tady jim jako došlo. My to vlastně budeme rozebírat tady, že jo? Ty verše jsou teda mimochodem nádherný. A je to takový, jako když mě připadá takhle ta řeka jako plyne do nějaký ty krásné jako pointy, ale oni dovolili, aby se jich to dotklo, takže vlastně ta víra najednou se tam projevila, skoro bych řekl, jako silnic, než v jiných částích třeba toho písma, kde Ježíš dělá zázračné věci a oni, no tak tohle je syn Boží. Jako. Ale tady najednou je to tak jako banálně řečený, že v něj uvěřili v něj, mnozí v něj uvěřili. Tak myslím, že to je tak zánlivě banální, ale zároveň je to krásný, když člověk je schopen věřit a nečekat na zázrak. I když zázraky, proč ne, můžou být a budou. Ale nejsou ta podstata věci.